Ahoj lidi, ahoj všichni ostatní. Já jsem Dvorda a vítám vás u dalšího videa ze hry Farming Simulator 22 z mapy Medvědín. V Medvědíně máme stále březen a spousty práce před námi. Tohle to totiž kupřu. Teďka jenom takhle vyvezem někam, kde se to může chytit nějakých bodíků. Třeba tam neprojedem, tady je nějaký plůtek. Dobře, tak pojedem. Tady už plůtek není. OK, tak a kámo, prosím, statek nafta, jo. Pecka. Líbí se mi, že to bereš zkratkou, no. Tak. Jo, co tu máme dál? Dokončili jsme, pozbíráme. Tak jo, setí, kolik tady toho, pole 14. Pole 14, 5 hektarů, jo. Bavlna, pole 14. Pole 14. Jestli pak už jsme tam na něm něco dělali. A já myslím, že ne. A jo, člověče, tutově, jo. Jasně, dělali. 14. 14 bychom měli mít dokonce i nalajnovanou. Byly tam brambory. Jasně. Takže... Hele, ještě se podíváme pro jistotu. Jestli je, jo, je v pohodě. Takže teďka teda přijmem zakázku, ale pojedem tam jenom jedním traktorem na to. Bavlna, přijmout zakázku, jasně. Tak a vytvořit úkol. Jo, už to vidím. Dobře. 3, 4 teda na řádku. Režim ostrova, kruh. S tímhle by to být mohlo. No, páni, to se teda projedem. Takže to je... Pole 14. Jo. Uložit, aktivovat 0,14. Setí týma. Ok. A na prvním bodě 0,14. Jeď, kámo. Tohle zatím schováme. Tak co ten tady? Ten tady ještě týden nebo tak nějak bude pendlovat a odplevelovávat pole 27. Protože neutáhne větší plečku, jo? Má jenom tu 6-metrovou. Tak a tady už... Hele, já si to přeberu. Kámo, díky. Takže co musíme udělat? Jednak někam schovat tu sečku a jednak to musíme ošplechnout. Ne, ze všeho nejdřív. Natankujem. Pecka.
No. To byl let. Tak. Traktor ani tak ne, jako spíš tu sečku. Tak lidi, než se dostaneme dál, chci vám všem strašlivě, strašlivě moc poděkovat za stále rostoucí podporu mého kanálu. Mám tím na mysli to, že se díváte na má videa, že na ta videa reagujete svými lajky, dislajky, komentáři, že ta videa sdílíte, aby se na ně mohli podívat i vaši přátelé a že se přihlašujete k odběru mého kanálu. Nejvíc mi pomáhá právě to sdílení a přihlašování se k odběru, ale radost mám z každé vaší reakce, z každé vaší podpory. Takže ještě jednou děkuju moc. Díky. Boom. To jsem zapomněl spustit nejdřív. Jedno. Tak. Poberem. Tady sekačku. A jedem na 50. A budem zase dělat na siláž, takže a vyzkoušet takhle, ne takže, ale chci ještě jednou vyzkoušet silážní jámu. Tak, nahrát nějakou, moment, je to 50, jo? Jo, 50 pecka, takže zkusíme nahrát nějakou trasu. Řádkovačka, sekačka. Jo, to by mohlo být ono. Aktivovat. Tak, na prvním bodě 0,50. Pustit. Go. To je jako ABL. Tak, co tu máme dál? Jo, pecka, ten se akorát doplnil. A jede na 14. Bavlna, určitě. 14. bavlna, bavlna, 14. 14. bavlna, tak jo. Tak, tadyhle máme ještě dvoje pletí, tam pak zajedem se Zetorem. Dobře, 2 minuty. 32 minut, ano, ano, ano. Jen krouží. Tak a tady minuta a nějaký drobný. Lidi, to už ani stříhat nebudem tohle. Sednem si takhle na klín. Kde je to? Jo, to můžem. Asi. Pak půjdeme na přednášku o vztazích na pracovišti. Takový školeníčko. Hodina dvě, víc to trvat nebude. Tak, jede něco? Ne, nejede. Jak to, že nejede, když už má jet? On je teprve tady, aha. Taky bych to mohl vzít nahoru na statek a trochu ošplejchnout. Už není čas. Jo, jasně, tady to mám takhle. Dobře, dobře. Já už jsem zapomněl, kde tady mám ten čekací bod. Dobře. A tam byly nějaký problémy někde, jsem tam musel. Myslím, že tamhle v protějším rohu a pak tady v tom rohu u železniční nakládačky.
Jo, pecka. Proč? Aha, jasně. Dobře. Tak si to zkusíme ještě jednou, jo. Ale no tak. Tak teď to vyjde. Bylo by to krásné. Pojď, pojď, to dáme. Petr, to je šikulka. Určitě. No, a start máš někde tamhle. No, to se projedem tady. Páni. To bude dobrý. Tak, tady. 28 minut. Jo, a tady jsme se žvejkli. Ano, poznávám to. Můžem. Pecka. Tak. Technický dotaz. Jak dlouho? Tři hodiny, jo. Dobře, dobře, dobře. Já pak budu potřebovat koupit nějakou tu. Širší sečku. Tak, další zásek jsme mívali tady, to si jaký pamatuju. Tak, a teď už to bude bez problémů. No, Petra vystřídala Pavla. To by mě zajímalo, jestli se tady z toho pole bude líp sklízet ta bavlna než ty brambory. Protože si pamatuju, že ty brambory to byl docela to zážitek, no. Tak já to takhle vypnu a budeme se chvíli kochat. Hele, tady už jsme začali dělat souvratě. No pecka. Tak to finišujem. Tak tady jsme, tady finišovat ještě chvíli nebudem. Tak si takhle dáme pár pohledů. Jak dlouho vůbec natáčíme? 15 minut skorem, jo. Tak teďka se tady dost dlouho nic dít nebude. Takže asi jo. Lidi, já to stříhnu. Takže
Zatím. Jsem tu zpátky. Docela jsme za tu chvilku pokročili. No, tady je to nadlouho, to o tom vůbec, hele, to je 3 hodiny 20 minut a to nepočítáme cesty, ten prostě bude dneska jenom sít. No a tady pracovník Alois jede prostřední souvrat, to znamená, už mu chybí jenom vnější. Pracovník Pavla dokončil práci, takže pracovníku Pavlo, jeď prosím statek nafta. Jo? Pecka. Pozor, značka. Značka tam je, značka, no. Dobře. Málo jsme zbořili okres Hnojník. To jsem si nestačil všimnout, co je ten druhý okres. Ale na to se ještě juknu. Tak, tady 2 minutky, dobře. Tady zatím nevíme, protože teďka budeme sjíždět. Ale to bude o něco dál, protože jede do továrny, a ne na statek. No, teď to říkám, 2:48, pecka, 14 minut. To jsme pokročili. Ale už to za chvíli doděláme. Tak, to znamená tohleto, jenom krátce ošplejchnem, vemem řádkovačku, budeme to srovnat. Jo, a potom potřebujem sjet. Du. To jsem nechtěl, já jsem chtěl tohle. Závaží, podvozky, podvolníky. Jo. Budem si muset pořídit. Péče, obracečky, řádkovače. Různé, ne, určitě ne. Silážní lis. Jo, tadyhle. Dva tyhle cty a ty zase jenom vypůjčíme nebo je koupíme. Jo, pecka, jasně. Já myslím, že bychom je mohli koupit ty válce. No jasně, koupíme je. Bude po ptákách, tak jedem. Tak, řádkovačku. Tam taky, myslím, byly dva záseky.
No a mezi tím by to mohl dodělat Zetor a tím bych mohl začít vozit potom tu trávu do silážní jámy a fentíkem to rovnat. Takže 50 sekačka řádkovačka vymazat, nahrát, aktivovat na prvním bodě 0,50. Jedem. Jo, pecka. Ten už má doplněno, no, aby se mi nepotkali na té křižovatce. Pokročili jsme. Hele, už jenom 10 minut. To akorát vyjde. Jo. Minuta 20. Minuta 12. To akorát vyjde. Zakázka na poli 27 dokončena. To je to pletí. Jo, říkám, že tohle akorát vyjde. Dobře. Kolikže ti zbývá? 300 bodů nějakej. Ale nejsem žádnej fušer, doděláme to. Tak, jedem. A teď se chci podívat, co je to tam za okres. Tady je okres Hnojník. Jo. Meďákov? Meďasov. Jo, Meďasov je dobrý. Jo, a ten bude začínat na druhé straně louky tady, dobře. Takže lidičky, já to asi zase stříhnu, jo. Takže zatím. Jsem tu zpátky, lidičky. Došlo drobným změnám. No, pokud se podíváte doprava nahoru, uvidíte tam částku 95 700 euro. Tu částku jsem si nevymyslel. Tady prodané produkty skoro 70 tisíc je za prodej hnojiva a skoro 50 nebo přes 50 tisíc je za příjem ze zakázek. Takže teďka můžeme úplně v lehkém tempu takhle zamáznout tu půjčku. Tak a jdeme nakupovat silážní lisy. Buď koupíme tyhle 3-metrový, anebo tenhle skoro 5-metrový 2. To asi koupíme teda tohle, myslím. Dodatečná hmotnost. Chci dodatečnou hmotnost. To pak bude stát 11. Aby to nebylo moc, hele. Kupujem. Kupujem. Tak. To jsem teda zvědavý, ale ten fen by to teoreticky měl uvíst. Teďka jde o to, jestli to zvládne
Jo, prdlačky. Možná v obráceně dvordíku. Jo, to je o poznání lepší. Akorát teďka s ním nemůžeme moc hrkat, nebo se překlopíme. Páni, chci vidět, jak to vypadá rozložený. To se mně asi líbí, dobře. Takže vytvořit úkol. Tak to bude asi právě ten problém, no. Že tady tento nepoznal. Nepozná. Nepozná. Krucíš. A, pozor, už jsme se chytli. Čím to bylo? Nevím. Ale hned se cítím lepší. Tak, silážní jáma je tohle. Směr do silážní jámy vpřed. Na parkovací pozici. A parkovací pozici mu uděláme tady. Takhle. OK. A teďka, co tam máme nejblíž? Statek Seník? Ne, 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 určitě ne. Statek Seník Out Sypké. Seník Out Sypké. Ale tohle to myslím nevíde, no to. Hele, tak si tam jenom dojeď, já to pustím potom ručně. Tak a tady teda dáme 50, trasa 50, řádkovačka, vymazat, nahrát, aktualizovat. Tak tady máme nastavíno. Pouze doručení. Vyložit dozadu. Pecka. Tohle máme. Adresáři. Budem vozit trávu. Trasy máme nalajnovaný. Body až za stylem. Hele, já myslím, že jsme připraveni. Jedem. Nejedem, stojíme. Chceme pustit. Tak. Kurs play. To jsem teda fakt zvědavý, jestli to tentokrát vyjde. Jo, a ten se jede rovnou doplnit. Kolik máme hotovostí zakázky vůbec? 21%, no prosím, a tohle můžeme navíc pozbírat. Hele, a máme tady další hnojení. No páni, je. Dvacet šestka, jo. No jo, to má skoro 7,5 hektaru. 26, už jsme tam něco dělali?
Asi jo, člověče. Asi jo. 24, 27. Tadyhle. To je tohle. Pani, 26. Jo, kukuřici, ale nehnojili jsme to. Dobře, to všechno přijde. Teďka chci dostat trávu z pole 50. Tady se budeme vyhýbat. Já bych uhnul, kámo, úplně bych uhnul. Ale já jsem to říkal, že máš uhnout. By mě zajímalo, jak je možný, že tady na sebe nepočkali. Zvláštní. Ten tam vpadnul jak cukrář. No. Ale šlupka to byla pěkná, to se musí nechat. Tak, jak dlouho nahráváme? 32 minut. Dobře. No lidi, já myslím, že to teďka stříhnu a na to, jak se mi daří práce v silážní jámě, se asi podíváme v příští epizodě. Asi jo. Takže lidičky, končím tuto epizodu. Pokud se vám jenom trochu líbila, dejte jí prosím like. Pokud ještě nejste přihlášeni k odběru mého kanálu a chtěli byste mi udělat obrovskou mega radost, tak se prosím přihlašte. No a mějte se zatím krásně, pište třeba básně nebo tak něco a já se na vás budu těšit u další epizody z této nebo z nějaké jiné mé série. Opět naschledanou. Ahoj.